Měli jste někdy chuť vrátit se do minulosti a zahrát si znovu ty krásné hry s jednoduchou grafikou, ne zrovna podstatným příběhem a hlavně neopodstatněným zabíjením? Může se vám to znovu splnit z Hotline Miami 2 Wrong Number. Hlavní pointou hry je totiž jednoduše vlézt do domu plného nepřátel a jednoduše je pozabíjet. Nic víc, nic míň. K tomu vám samozřejmě pomůže množství zbraní, které mohou být buď na blízko, anebo na dálku. Každou z těchto zbraní můžete navíc zahodit a okamžitě si vzít jinou. Je už tedy jenom na vás, jestli chcete jít potichu a vyklízet nepřátele jednoho po druhém, nebo prostě vlétnout dovnitř a všechny vystřílet. Hra se sice skládá pouze z pixelové grafiky, ale stejně brzy pochopíte, že hra díky množství brutality a úchylnostem rozhodně není pro děti. Teď nastává ta část, kdy bych měl začít mluvit o příběhu. Tady ale nastává první problém, jelikož sám nevím, co se ve hře vůbec děje. Příběh se totiž odehrává na přehrávači VHS kazet, kde si přehráváme minulosti různých postav. Jednou jste voják, jednou zase detektiv, nebo dokonce i spisovatel. Ale hlavně jste vrah. Každý vrah, kromě pár vybraných, má masku. Maska rozlišuje vaše schopnosti používané v boji, ať už vám dá například možnost úskoku nebo smrtící útoky pěstí. Každá z těchto postav zažívá vlastní příběh, u kterých ale budete mít pocit, že jste si dali dávku nějaké drogy a nebudete vůbec mít ponětí, co se děje. Celá hra je totiž neskutečně psychedelická a každý si ji může vyložit jinak. Co se mi ale vážně líbilo, je prolínání příběhů všech postav, kde se společně propojují dohromady a postavy se spolu potkávají po každé z jiné perspektivy. Jak už ale bylo řečeno, Hotline Miami tu není kvůli příběhu, je tu kvůli zabíjení. A že jsem si ho pořádně užil. Každá rána či výstřel z brokovnice mě naplnili skvělým pocitem. A ač to může znít divně, měl jsem neskutečně příjemný pocit pokaždé, když jsem dokázal úspěšně vymasakrovat několik nepřátel jedním úderem. Takové situace se naskytnou často, jelikož na vás většinu času nabíhá velké množství nepřátel a vy se musíte rychle ubránit. Tady začíná první problém. Hra je těžká. A to hodně. Já jakožto masivní hráč těžkých her, který si rád před sebe staví výzvy, jsem to přijal jako pozitivum. A ještě jsem si před sebe postavil výzvu navíc tím, že jsem hrál celou hru pomocí jenom zbraní na blízko. Mám ale pocit, že někoho by mohla obtížnost odradit. Není to ale tak strašné, jelikož po každé smrti dostanete možnost level okamžitě zrestartovat stisknutím tlačítka R. Tato akce se postupně stane jakýmsi reflexem, při kterém vám prst bude cukat při každé smrtící situaci. Hotline Miami 2 mě vážně mile překvapilo, a tak si za tým Indiana odnáší 90%.